Vážená poroto, vážení diváci, já jsem Julie Richterová a spolu s Tomášem Markem studujeme na gymnáziu Tomáše Garrigua Masaryka v Zastávce. Společně jsme pracovali na středoškolské odborné činnosti na téma politická participace mladých lidí v Jihomoravském kraji. V úvodu bych chtěla přiblížit téma naší práce a představit naše cíle, potom ukážu, jak jsme se těchto cílů snažili dosáhnout a na závěr zhrnu, čeho jsme vlastně dosáhli, co jsme zjistili a jak by se dalo na naši práci dále navázat. Naše práce se zabývá, jak vyplývá z názvu, účastí nebo zapojením se mladých lidí ve věku 15 až 20 let do aktivit občanské společnosti, a to zejména nestranických politických aktivit v Jihomoravském kraji. My jsme si toto téma vybrali proto, že nám je velmi blízké. Sami se zajímáme o politiku, o aktuální dění a zapojujeme se do aktivit občanské společnosti. A zároveň jsme si také ale všimli, že v našem okolí toto téma není moc oblíbené. Naši vrstevníci často vnímají politiku jako něco nudného a nezajímavého, nebo také složitého. A nevidí proto smysl v nějakých vlastních politických aktivitách. Jako hlavní cíl jsme si stanovili základní výzkumnou otázku, a to zda se zapojují obyvatelé Jihomoravského kraje ve věku 15 až 20 let do veřejné diskuze a společenského života s ní spojeného. V první části naší práce se věnujeme historickému vývoji občanské společnosti, tomu, v jakém stavu byla za totalitních režimů, jak se měnila během sametové revoluce, jak se vyvíjela po sametové revoluci a v jakém stavu je vlastně dnes. V druhé části jsme potom provedli dotazníkové šetření, do kterého jsme získali odpovědi od celkem 84 obyvatel Jihomoravského kraje ve věku 15 až 20 let. Hlavním účelem tohoto šetření bylo ověřit nebo vyvrátit hypotézy stanovené na základě naší hlavní výzkumné otázky a základech uvedených v naší práci. Já teď blíže představím jednotlivé hypotézy a výsledky našeho šetření. První částí první hypotézy bylo, že se o politické dění zajímají více muži než ženy. Na otázku, zda se zajímají o politické dění, nám ale ano odpovědělo procentuálně více žen než mužů. Druhou částí této hypotézy bylo, že se o politické dění zajímají více studenti gymnázií a vysokých škol oproti studentům středních odborných a základních škol. Na tu samou otázku, zda se zajímají o politické dění, nám tentokrát opravdu ano odpovědělo více studentů gymnázií a vysokých škol. Druhou hypotézou bylo, že mladí lidé nejčastěji získávají informace na sociálních sítích a případně v menší míře i v elektronických médiích. Nadpoloviční většina našich respondentů opravdu uvedla, že jejich hlavním zdrojem informací jsou sociální sítě. Druhou nejčastější odpovědí byla elektronická média a třetí televize. Například papírová média se mezi odpověďmi respondentů vůbec nevyskytovala. Pod otázkou k této hypotéze bylo, která konkrétní sociální síť je hlavním zdrojem našich respondentů. A tam se přes 80% respondentů zhodlo, že pro ně to je Instagram. Popularita sociálních sítí a zejména Instagramu je v dnešní době velmi patrná. Sociální sítě představují velmi rychlou a jednoduchou platformu k získávání informací a popularitu Instagramu z tohoto ohledu můžeme sledovat u rostoucích počtů sledujících u účtů, které právě informují o aktuálním dění. Další hypotézou bylo, že se většina mladých lidí aktivně neúčastní politicky orientovaných aktivit občanské společnosti, například, že nekomunikuje s politiky, nechodí na demonstrace nebo že nikdy nekandidovala za žádnou stranu nebo hnutí. I toto potvrdila nadpoloviční většina našich respondentů, která uvedla, že se nikdy ničeho podobného nezúčastnila. Z těch aktivních respondentů se potom nejčastěji asi ve 20% objevovala odpověď, že se respondent zúčastnil nějaké demonstrace. Předposlední hypotézou bylo, že ze sněmovních stran jsou TOP 09 a Piráti preferovanou volbou mladých lidí a naopak KSČM a ČSSD si mladé lidi nezískávají. Naši respondenti měli v dotazníku za úkol seřadit sněmovní strany dle svých preferencí a tady v grafu můžeme vidět, kolikrát se která strana umístila na prvním, druhém až posledním místě. Z grafu tedy vyplývá, že nejčastěji byli na první místo zařazeni Piráti a na poslední hned po ANO KSČM.
Poslední hypotézou bylo, že největší přímý vliv na život občana má zastupitelstvo jeho obce, potom krajské zastupitelstvo a až potom na celostátní úrovni vláda a parlament České republiky. Z odpovědí našich respondentů vyplynulo přesný opak. Ti uvedli, že si myslí, že největší vliv na ně má vláda, hned v zápětí parlament a až na poslední místo řadili obecní zastupitelstvo. Myslíme si, že toto může být způsobeno současnou situací, kdy během pandemie koronaviru byl už několikrát na našem území vyhlášen nouzový stav a ten umožňuje parlamentu jednat ve stavu legislativní nouze a zároveň velmi zviditelňuje roli vlády, jejíž opatření mají velmi zásadní a téměř okamžitý dopad na každého z nás. Je tedy možné, že za normální situace by se odpovědi respondentů na tuto otázku lišily. Naším cílem bylo tedy odpovědět na otázku, zda se mladí lidé v Jihomoravském kraji zapojují do veřejné diskuze. My si myslíme, že se zajímají o politické dění, i to potvrdila většina našich respondentů, ale zároveň tento zájem vnímáme jako velmi povrchní a pasivní. Asi jen třetina našich respondentů se někdy aktivně zapojila do nějaké politicky orientované aktivity občanské společnosti. Myslíme si tedy, že i přesto, že se mladí lidé zajímají, chybí tu někdo nebo něco, co by tento zájem umělo podchytit a dále s ním pracovat. Například politické strany při svých kampaních často míří jen na starší voliče a mladým nebo budoucím voličům se téměř nevěnují. Ti se ale potom cítí vynechaní a nezapojení do diskuze a nevidí potom moc smysl v tom jít například k volbám. Jako další problém vnímáme věc, která pravděpodobně pramení v minulém režimu, a to, že stále mnoho lidí vnímá negativně jakékoliv veřejné vystoupení a veřejné vyjádření svého zejména politického názoru. Toto si myslíme, že je potřeba řešit osvětou, edukovat a ukazovat mladým lidem, že není nic špatného na tom vyjádřit svůj názor, a nejen, že na tom není nic špatného, ale že je to v demokratické společnosti zároveň žádané. Na naši práci se dá navázat několika způsoby. Například lze hlouběji prozkoumat jednotlivá témata, kterým se naše práce věnuje. Například politické preference mladých lidí, nebo srovnání role vlády nebo podobné instituce v období nějaké krize s normální situací. Další možností je využití výsledků a závěru našeho šetření. To jsme udělali my a vytvořili jsme krátké animované video věnované právě mladým lidem. Video se snaží ukázat, že politika není jen to, co si pod tím mnoho lidí představí, ale že je to široký pojem zahrnující mnohá odvětví a že si tam každý může najít své. Zároveň video motivuje mladé lidi, aby komunikovali s politiky, aby se účastnili politických akcí a aby se nebáli vyjádřit svůj názor. My jsme dále na závěry naší práce navázali komunikací s Pirátskou stranou, které jsme navrhli spolupráci na projektu, který by inspiroval mladé lidi, ať už k vstupu do nějaké politické strany nebo k nestranickým politickým aktivitám. Tato komunikace ale zatím stále probíhá a nejsou přesně dané podmínky a detaily tohoto projektu, takže zatím nemůžeme uvést více informací. To je za mě všechno. Já vám děkuji za pozornost a naschledanou.